Policejní stanice Desná, u telefonu kapitán Filip vyskočil. S čím vám můžu pomoci? Čau Filipe, tady Robert. No nazdar, ty dětku starý. Co se děje? S čím ti policie České republiky může pomoct? Snad ti neukradli pípu. Marie se ztratila. Jak? Jak ztratila? Nevím, od pondělí nepřišla domů. Ahoj Roberte, ani jsem nečekal, že tady bude tolik lidí. Tak co, máte něco? Zatím bohužel nic. Roberte, prosím tě, ještě jednou. Kdy byla Maruška naposledy doma? V pondělí odešla do školy a od té doby jsem ji neviděl. A to nám oznamuješ jako až teď. Ježišmarja, tak občas se pohádáme a ona zůstane spát u Krištofa. Je dost velká na to, aby se o sebe postarala sama, ne? Takže jsi myslel, že je u něho, jo? Jo, tak nějak. Najdi mi moji holčičku. Udělám pro to, co budu moct. Slibuji. Kriminálka je už na cestě. A teď si proklepnu toho Krištofa. Možná, že se spolu ještě viděli po tom, co od tebe odešla. Jo, ten by mohl něco vědět. Tak, Krištof Dvořák. V pondělí ráno odešla a už se nevrátila. To je příběh Marie Vykoukalové z obce Desná. Pátrají po ní jak policisté, tak dobrovolníci z obce. Kdybyste měli jakékoliv informace týkající se pohřešované, informujte prosím nejbližší policii nebo naše rádio. Více informací zazní po písničce. Případ ztracené Marie Vykoukalové. Už jsou to 3 měsíce a stále se nepovedly najít žádné důkazy. Policie se dnes rozhodla ukončit pátrání. Čau. Zatím jedno, prosím tě. Mám si zatím sednout? Nebo dáš mě to tady u výčepu? Tak policajti nemají čas a ukončují pátrání. Tak proč vidím jednoho, co se tady ožírá držku v mý hospodě? Roberte, je 10 hodin večer. Já jsem byl celý den v práci. Co po mně ještě chceš? Filipe, dokud Marušku nenajdeš, tak v téhle hospodě pro tebe není místo. A teď vypadni. Ale mladý, vy už to taky rozpustíte, jo? Ke kase. Jasný, do Hremru a padáme. Ne, řekl jsem hned. Aha, pardon. Jdeme, parto. Koukám, že už v téhle hospodě lidi nejsou vítaný. Chápu tě, Roberte. Taky bych ho hnedka vyhodila. Jsi asi jediná. Na toho malýho hajzla bych si dával extra bacha. Až jsi tam povídal, že Marie nebyla jediná, se kterou, no,
se to řekne hezky. Ale však víš co? Zdravím. Vy někam jedete? Stará Mrázková říkala, že Marie pro tebe nebyla jediná, tak jak to teda bylo? Cože? Vy jako věříte starý Mrázkový? Tý největší drbně ve vesnici. Krištofe Mlč, chceš říct, že to jsou keci? Vždyť já ji miloval. A pořád miluju. Proč mi to kurva nevěříte? Tak pojď, dokaž to. Teď se sebereme a najdeme ji. Už je to 4 roku. Teď ji nemůžou pořád najít. To nemá cenu. Tak miluješ ji nebo ne? Dobře. Skočím si pro věc. Tamhle to je. Tam jste spolu chodili, ne? Chodili jste sem často? Jo, chodili. Chodil jsi sem jenom s ní? Proč si myslíte, že jsem ji podváděl? Nechte mě už kurva bejt. Zabil jsi ji? Cože? Vy si myslíte, že... To není možný. Vy jste úplný magor. To snad nemyslíte vážně, ne? Všichni ve vesnici vědí, co jsi zač. Jak tě mám věřit? Co vám dává právo mě takhle obviňovat? Naopak, všichni ví, jaký jste i otec. Cože? Já jaký jsem otec? Co si to dovoluješ? Jsi to nepřečteš? Přijedeš ke mně zase večer, minule se mi to líbilo. Vraťte mi to. To je ta coura? Co jsi udělal mojí holčičce, ty Nic jsem jí neudělal. Co jsi s ní udělal? Dejte mě bejt. Hajzla, jeden! Co je? Něco jsem ti přinesl. Je to od Marie. Přišlo to dnes ráno. Nechala ti to poslat, než odešla. Pošta to předala policii.
Ahoj, tati. Vím, že tohle čteš po čtvrtroce bezmoci a bezesných nocí. Dopis jsem dala před odchodem kamarádce. Měla za úkol poslat ti ho až teď. Chtěla jsem, aby ses utrápil. Tati, žili jsme ve stejném domě, ale každý na jiné planetě. Od smrti matky si mi stále opakoval, že by bylo lepší, kdybych tu nebyla. Donutil si mě k vraždě. Donutil si mě k vraždě sebe. S Bohem.